Ukaž mi, jak se slíkáš. Máš tam pupík, no. A škytku. A slíkneš se? Ještě. No šup. Ale mě za chvilku jde baterka. Bezvadný. A teďka ruce. No ty musíš vyndat z toho pyžámka. Prima. A teďka kalhoty. Kalhoty taky. Vojtí. Vojtí. No bundu ještě brát nebudeme teďka. Kalhoty musíme sundat. Aha, jasně. Dobře, tak my si jdeme hrát.